Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Uznání. Dar pro své blízké. Umíte vyjádřit lidem svůj dík, své uznání a děláte to i u svých blízkých? Pokud ne, zamyslete se, jestli byste neměli už začít. Popřemýšlejte o tom, co by se stalo ve vašich vztazích, kdybyste projevili skutečné upřímné uznání lidem kolem sebe. Kliknutím na odkaz pod tímhle videem se dostanete k článku. Hezký den.